Šatník Tábor je otevřený již 3. rokem a za tu dobu opětovně využil 39 tun textilu a nábytku, které by jinak skončily na skládce. V šatníku shromažďujeme oblečení, obuv, hračky, dětské potřeby, drogerii, vybavení domácnosti i potraviny. Vše je poté k dispozici osobám v nouzi. Službu ale může využít úplně každý. Díky rostoucímu zájmu o SWOP oslovujeme čím dál tím více lidí, kteří se zajímají o recyklaci a návrat starých věcí zpět do oběhu. Díky zapojení veřejnosti a dárců se daří snižovat množství odpadu, podporovat cirkulární ekonomiku a zároveň pomáhat těm, kteří to nejvíce potřebují. Sídlo šatníku v ulici Dukelských bojovníků je v docházkové vzdálenosti od centra. Nezapomínáme ale ani na venkovské oblasti, kam pravidelně zavážíme potravinovou i materiální pomoc. U každé rodiny individuálně posuzujeme jejich situaci a aktivně s nimi pracujeme, aby se v budoucnu dokázali obejít bez naší pomoci. Naše dodávka zajíždí i do nejvzdálenějších vesnic. Šatník je unikátní tím, že není vázaný jen na otevírací dobu. Díky dobrovolníkům je totiž otevřený s obsluhou pouze v pondělí a středu od 9 do 15 hodin. Mimo tento čas je možnost využít bezkontaktní systém vstupu do objektu. Stačí mít chytrý telefon a staženou aplikaci. Pro vstup do šatníku si stáhněte aplikaci Konpio. V aplikaci vyberte šatník Tábor a registrujte se přes vlastní Bank ID. Po odsouhlasení podmínek vám aplikace vygeneruje QR kód, který přiložíte ke čtečce u vchodu. Nyní máte dveře odemčené a stačí do nich pouze zatlačit. Dlouho jsme hledali způsob, jak využít vyřazené oblečení, které je špinavé či poškozené. Nakonec se nám podařilo navázat spolupráci s firmou Retex, která oblečení recykluje a vyrábí z ní materiál pro zelené střechy. Tento materiál dokáže skvěle držet vlhkost, má vysokou životnost a dokonale se tak recykluje textil určen k vyhození. Díky spolupráci s Remobil k nám mohou lidé nosit také staré telefony. Ty jsou recyklovány a navíc je z každého odevzdaného kusu 10 korun věnováno Jedličkovu ústavu či hospici Ondrášek. Pro více informací navštivte naše webové stránky šatníksrdce.cz. Šatník místní akční skupiny Krajina srdce. To je recyklace, solidarita a bezpečný přístup k pomoci.